Takže čo jsme jmenuje Hacker One a já vás vítám u toho dalšího gameplay z Call of Duty Advanced Warfare a vlastně tady to video je tématový, jak už jste si asi tak zhruba mohli všimnout. No jde vlastně o to, že já tady tom videu chci probírat svoje videa. A ne, nemá to být zase, no tak já jsem začal zase natáčet, tak natočím video comeback. Vole, budu točit každý den, pak udělám video, že si dám pauzu a pak zase video o tom, že prostě mám comeback, abych prostě měl dost tématových videí. Ne, takhle to určitě není. Jde vlastně o to, že já bych vám chtěl říct, jak ty videa budou vycházet, jak pravidelně, jak dlouhý budou, co budou obsahovat a tak nějak prostě všechno okolo tady toho. Dobře, jde vlastně o to, že já bych teď ze začátku následující měsíc, 14 dní, nevím, uvidíme, chtěl vydávat kratší videa, těch 3-minutový až 6-minutový videa, tak nějak z důvodu toho, že to pro mě je teď ze začátku lehčí dělat tyhle ty kratší videa, protože co týče téma, tak to tak nějak rychle odříkám, tak nějak dejme tomu správně a prostě to vyrendruju a je to. A co se týče toho renderování, tak to taky budu mít rychlejc, takže ze začátku prostě bych měl takhle kratší videa, já doufám, že vám to nějak nevadí, ale tak časem třeba budou pak už zase normálně 10-minutový tématový videa a tak dále, ale na to si budeme muset ještě chvilku počkat. Pak nadále bych chtěl uploadovat v následujících nějakých, já nevím, 14 dnů, týdnu, no uvidím, jak se mi to povede. Bych chtěl uploadovat každý den. Když prostě nebude každý den video, tak základní prostě pravidelnost je, že budou 3 videa týdně. Bude video v pondělí, bude video ve středu a bude video v pátek. Tady ty dny prostě budou videa každý týden. A co se týče toho točení každý den, tak budou v pondělí, který strašně tak pátek, prostě ve všední dny a v o víkendu nebudou. O víkendu si jakoby zase přetočím videa na prostě další dny, ať mám do rezervy. Takže jen k tomuhle. A co se týče jakoby náplně těch videí, tak chci zase točit kotka, ale já se nechci točit jenom kotka, třeba já nevím, teď tady ten týden, protože vyšlo Advanced Warfare, tak budu točit, já nevím, Advanced Warfare třeba 4x, pak tam hodím něco jinýho, ale chtěl bych točit něco jinýho než Call of Duty, já nevím, třeba za 14 dní bych to chtěl udělat tak, že třeba Call of Duty bude každý třetí video, nebo každý čtvrtý video, a mezi tím prostě budou nějaký ukázky z her, let's play, ne? Jenom z nějakých sestřihy z her, z GTAčka, nebo něco takového. Prostě jiný videa než Call of Duty. Takže třeba Star Wars, Mount & Blade, prostě pohledy na hry, Civilization, Beyond Earth. Jo, prostě takovýhle nějaký hry, který jsou buď to starší, ale myslím si, že by furt zasloužily vaši pozornost. Anebo prostě nějaký nový, nebo hry, které jsou v předběžném přístupu. Něco takového prostě bych tak nějak chtěl rozjet na tady tom kanále. Když tak svůj názor právě na tady tom je, napište do komentářů, protože bych docela rád věděl, jestli s tím souhlasíte, nebo jste nějak extra proti, nebo co. A abych se podle toho taky mohl když tak nějak rozhodnout a třeba udělat nějaký kompromis, nebo si to dělal podle sebe, jo. Prostě ten kanál tvoříte i vy. A já bych byl docela rád, kdybyste se jim jakoby tímhletím na tom kanále nějak podívali, protože vy tvoříte ten kanál a já ty videa dělám pro vás. Pochopitelně nebudu točit něco, co vás nebaví, to je jasný, to prostě neudělá nikdo. Ale prostě ten kanál tvoříte i vy. Takže bych byl rád, kdybyste do komentářů hodili svůj názor prostě na tady to. A tak nějak už to můžu ukončit tady to videjko. Já doufám, že jsem tak nějak řekl všechno. Takže to je asi tak všechno z tohle videa. Já se sama loučím. Jiné Hacker One, všechny podstatné informace, důležité informace máte v popisku videa, jako je Facebook, hudba v pozadí, hudba v outru a tak dále. To je asi tak všechno. A zatím se mějte krásně. Čus.